Chtěla bych, aby se mě celou rozmrdal. Cože? Paní Stern, myslíte si, že kdyby vám chtěl opravdu, ale opravdu ublížit? Paní Stern, že by přišel zrovna v tomhle? Co? Ty cítíš při našem sexu nějaké negativní psychologické projevy? Ne. Máš se. Perfektní, zamilovaný, láskyplný, přitom nikdy ne vulgární. Musíme zlepšovat svět, ale nesoubořit na mrtvička. Dobré, jste umírám na rakovinu, tak si můžu prcat tady rakě dubná. Svědění kozenky bude pršet.